Tady je Matěj Skalický a tohle je Vinohradská 12. Pokus o atentát na bývalého prezidenta Spojených států Donalda Trumpa otřásl Amerikou. Všichni jsou svědky naprosto historického momentu. Trump viditelně krvácel z ucha, ale stihl na příznivce energicky zamávat pěstí. A vznikla tak ikonická fotografie, která mu dost možná vyhraje volby. Donald Trump unikl smrti. Přežil pokus o atentát na mítinku v Pensylvánii. Útočník mu prostřelil ucho, jak mohl uniknout snajperům tajné služby. A postaví se teď za Trumpa i ti, kterým doteď lezl na nervy? Ptám se amerikanisty Jana Beneše z Ostravské univerzity. Dnes je pondělí 15. července. Butler, Pensylvánie, sobota, pozdě, odpoledne. Trump u pultíku mluví ke svým fanouškům, na hlavě má svou typickou červenou kšiltovku. Stejné kšiltovky mají i jásající lidé za ním. Trump se v jednu chvíli pootočí, dívá se směrem doprava a v tu chvíli se ozve několik výstřelů. On se chytá za pravé ucho, ochranka mu říká, ať se lehne na zem. Doslova na něj křičí, bodyguardi ho zalehnou, ozývají se další výstřely, po chvíli se pak hlouček ochránců i s Trumpem zvedá, bývalý prezident má na tváři krvavé stopy a skrvavené ucho. Následně říká wait, zvedá pravici k nebi a v gestu síly a řekněme takového odporu ho vyfotografují novináři a ten snímek obletí celý svět. Pak Donald Trump nasedá do černého Chevroletu a odváží ho pryč. Na místě zůstává jeden mrtvý, návštěvník mítinku a další lidé jsou zranění. Střelec je zneškodněný, mrtvý. Dobrý den, vítejte ve Vinohradské 12. Dobrý den a děkuji za pozvání. Jak se tahle chvíle zapíše podle vás do americké historie? Ta první věc, a vy už jste ji zmínil, je ta fotografie. Je na ní vyfocen ex-prezident a možná budoucí prezident, hrdina, který právě přežil útok, pokus o atentát. Zároveň je to historický moment v tom, že je to jedna z dalších střeleb na prezidenta, ex-prezidenta či kandidáta na prezidenta v americké historii, nejspíš už 16. takový pokus o zabití. No a potom ta poslední věc je, že to je samozřejmě moment, který může zásadně zvrátit teoreticky průběh voleb, jednoznačně ve prospěch Donalda Trumpa a přivést ho zpět do Bílého domu, což by pro Ameriku znamenalo další 4 roky trumpismu. Co křičel při té zdvižené pěsti do vzduchu? Já si myslím, že to bylo fight, že on se prostě nevzdává, že bude dál bojovat a že je mu jedno, kdo na něho střílí nebo co se přesně děje. On je hrdina lidu a bude jej bránit vlastním tělem. Protože to gesto spolu s tím výkřikem asi může být zcela zásadním momentem té události, ne? Už se to, co jsem viděl na sociálních sítích, už se to objevuje na tričcích, ta fotografie skutečně i to video budou ikonické. Donald Trump si teďka vybudoval skutečně auru nejenom mučedníka, ale vlastně skoro téměř superhrdiny, který hodlá bojovat za Ameriku, jak jsem říkal, i vlastním tělem a položit za to i svůj vlastní život. Na tom místě, na tom mítinku byly desítky tisíc lidí, příšerné vedro, postřelby lidé křičeli, krčeli se, skláněli, nevěděli úplně, co se děje. V zápětí je potom příslušníci tajné služby začali hnát pryč z pódia nebo z těch tribun a z toho celého prostranství. Byl to chaos? Byl to chaos, respektive byl takový organizovaný chaos. Jedna věc, která se bude asi řešit, je samozřejmě, jakým způsobem nebo proč ochranka prezidenta, tajná služba nezasáhla lépe, nebo vůbec proč k tomu útoku došlo jako takovému. Ale z těch záběrů, co jsem viděl, a oba dva jsme to sledovali vlastně pozdě v noci, bylo zřejmé, že po té střelbě ta tajná služba zasáhla velmi dobře, byla tam na místě, myslím, i národní garda, místní policie, poměrně rychle začali vyklízet to místo. Donalda Trumpa dostali velmi rychle z toho místa pryč, i ty lidi konec konců. Takže chaos to byl ale vlastně do značné míry organizovaný. I heard pop. I thought it was like a cap gun and my son's like gun, get down. Oni ty Trumpovy mítinky jsou velmi dobře chráněné, ale ten střelec nakonec patrně ani přímo na tom mítinku nebyl. Střílet měl z protilehlé střechy. Přesto
Jak to, že té ochrance a tajné službě a já nevím, Národní gardě unikl? Nejsem bezpečnostní expert, ale díval jsem se, New York Times mají mapku celého toho místa incidentu a vůbec toho politického mítingu, no předvolebního mítingu Donalda Trumpa, a nepochopil jsem, proč z jedné vyvýšené budovy snajpři neviděli na jinou vyvýšenou budovu, proč ji nezajistili, neskontrolovali, vůbec si to neumím vysvětlit a museli tím pádem zasahovat, až bylo pozdě, až došlo k několika dokonce výstřelům. Střelec použil tu stejnou zbraň, která podle tedy posledních informací stejnou zbraň, která je používaná u těch masových střeleb typicky v USA. A je to selhání, které my vlastně jsme řešili tady na Slovensku před zhruba 5 týdny při atentátu na slovenského premiéra Roberta Fica. Bude se tohleto nějak ještě řešit, protože jak jste říkal, snajpři Trumpova týmu nebo té jeho ochránky byly na střeše u pódia a vlastně se dívali, nebo na těch záběrech to tak vypadá, stejným směrem, jako nakonec byl ten střelec, odkud střílel. Co jsem zaregistroval, tak už se jeden z vyšetřovacích výborů v americké sněmovně reprezentantů, který teda vedou republikáni, tak už si pozval na 22. července ředitelku tajné služby. Bude jí tím pádem grilovat, zpovídat, budou chtít znát odpovědi na to selhání, takže rozhodně to vyšetřování už vlastně započalo a začíná se řešit, proč se stalo to, že tajná služba vlastně selhala. FBI ten čin jako takový vyšetřuje jako teroristický útok. Trumpa odvezli tedy okamžitě do nemocnice, ještě v sobotu večer v samotném Butleru ukázalo se, že je v pořádku, že má zřejmě tedy prostřelenou vrchní část pravého ucha, ale to zranění by nemělo být vážné, to potvrdil on sám. Už v sobotu tuším zamířil i z nemocnice na letiště v Pittsburghu a odletěl z Pensylvánie pryč. Je to tak a byl to poslední předvolební meeting Donalda Trumpa předtím, než v pondělí se spustí nominační sjezd republikánské strany. On se chtěl ještě ukázat v tom klíčovém státě v Pensylvánii, právě v těch oblastech mimo ta města, kde jednoznačně budou vyhrávat demokraté, respektive Joe Biden na podzim. A dopadlo to takto, je to historický moment. Ten sjezd se spouští právě dnes v Milwaukee ve Wisconsinu v pondělí, nominační sjezd republikánů. Postaví se za Trumpa i republikáni, kteří ho doteď příliš nemuseli, myslíte? Myslím si, že ten útok vlastně omezí jakoukoliv kritiku Donalda Trumpa a trumpismu. Jestliže Donald Trump byl tvrdý vůči svým kritikům doposud, tak nedovolí žádnou kritiku a jaksi dekorum jí možná ani neumožní, protože se všichni budou muset postavit za postřeleného prezidenta, za člověka, který právě přežil atentát a je ochoten dál republikánskou stranu reprezentovat, za ní kandidovat, chce se stát prezidentem. Neumím si představit, že by někdo se teďka chtěl postavit do čela disentu. Ta strana se bude chtít za ním ještě víc sjednotit, než měla původně v plánu právě na tom nominačním sjezdu. Donald Trump po atentátu zveřejnil na své sociální síti Truth Social tento vzkaz. Děkuji všem, kdo na mě myslí a modlí se, protože to byl jen a pouze Bůh, kdo zabránil nejhoršímu. Nebudeme se bát, ale zůstaneme v naší víře pevní a budeme vzdorovat tváří v tvář zlu. Naše podpora míří k dalším obětem a jejich rodinám. Modlíme se za uzdravení těch, kteří byli zraněni. A v srdci chováme vzpomínku na člověka, kterého střelec zabil. Teď je víc než kdy jindy důležité, abychom byli jednotní a ukázali náš pravý americký charakter. Abychom zůstali silní a odhodlaní a nedovolili zlu zvítězit. Naši zemi vážně miluju. Miluju vás všechny. A těším se, až k našemu velkému národu promluvím tento týden ve Wisconsinu. Spojené státy mají bohužel bohatou historii atentátů nebo pokusů o atentáty na politiky. Když jste viděl, co se děje v Pensylvánii, co se vám vybavilo jako první? Ta první vlastně střelba, možná to zarazí některé posluchače, nebyla střelba na prezidenty nebo na bývalé prezidenty a podobně, ale bylo to z roku 2011. Kdy kongresmenka za stát Arizona, Gabrielle Giffords, demokratka, byla na mítingu postřelena do hlavy dost vážně. Well, the barrage of shots that rang out at a grocery store in Tucson shocked the country. Is anybody injured? Did you say Gabrielle Giffords was hit? 40-letá politička leží v kritickém stavu v nemocnici s prostřelenou hlavou. Podle lékařů je ale velká naděje, že zranění přežije. Ona to přežila, dodnes je zákonodárkyní a i teda podporovatelkou Joea Bidena. A to byl útok, který já si teda dost významně pamatuju, protože skutečně byl vlastně zázrak, že to vůbec přežila.
A ten útok zároveň patří do jakési linie v posledních, nebo tady chronologie, v posledních letech právě tady těch různých útoků na nejenom prezidenty, ale na další zákonodárce a vůbec to, co se objevuje tady, zvýšený počet hrozeb, výhružek zákonodárcům obou stran od různých příznivců toho opačného tábora. To politické násilí se zkrátka začíná čím dál více objevovat v americké politice. Já jsem moc rád, že jste připomněl tu událost z minulých let. Ono už je to vlastně 13 let zpátky, jenom jsem si říkal, že se vám možná vybavilo něco už z minulého století. No jinak samozřejmě, co by se mělo lidem vybavit, je, že nekandiduje na prezidenta jenom Donald Trump a Joe Biden, ale tam i třetí nezávislý kandidát Robert F. Kennedy Jr., jehož otec v roce 1968 kandidoval na prezidenta, byl jedním z těch uchazečů. A skončil kulkou střelce. Takže samozřejmě to je jeden z těch zásadních momentů 20. století. Vrah čekal v místní hotelové kuchyni, kudy měl Robert Kennedy projít na předem ohlášenou tiskovou konferenci. Bezprostřední blízkosti, asi 5 kroků. To se tady bavíme o uchazeči, o prezidenta, kandidáta na prezidenta. Střelby proběhly samozřejmě i proti už tehdy stávajícím prezidentům, jako byl Ronald Reagan, nebo na začátku století, to byl taky uchazeč, ale bývalý prezident, a to byl Theodore Roosevelt. No a Theodore Roosevelt, to bylo v roce 1912, ne? V Milwaukee. Ano. Pár týdnů do voleb. Tenkrát to dopadlo jak? Ta situace byla samozřejmě odlišná, než je ta dnešní. Theodore Roosevelt tehdy usiloval o svůj jako kdyby třetí mandát, ale byl by jako kdyby zvolen prezidentem podruhé a úplně mu to v těch volbách nepomohlo. To, že to přežil, zvládl, dokončil dokonce ten svůj projev, během kterého postřelili, ale nakonec nevyhrál, vyhrál Woodrow Wilson a my po něm máme pojmenované například nádraží nebo parky. No takže jak tahle ta událost teď ovlivní ty nynější americké volby, které budou 5. listopadu roku 2024? Já jsem ještě v noci pod vlivem emocí a toho dramatu predikoval v textu pro Voxpot, že Donald Trump nejspíš tímto vyhrál volby. Teď bych to možná trošičku zmírnil, byť si pořád myslím, že to může být dost jako kdyby důležitý moment, zlomový moment v té kampani, protože Donald Trump, jak už jsme naznačovali tady, toho momentu, kdy vstane ze země se zakrváceným uchem, teče mu krev po tváři, zvedne zaťatou pěst a řve do kamer a na ty svoje stoupence fight, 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 bojujte a já budu vlastně bojovat dál, tím dává najevo. Tak se z něho stává jakýsi superhrdina, patriot americký člověk, který je skutečně ochoten položit za tu zemi svůj život, byť to nemusí být nutně pravda, ale ta ikonografie toho je, myslím si, zřejmá. A Donald Trump teď může získat i nerozhodnuté voliče, kteří možná teď budou více věřit jeho tvrzením o tom, že po něm demokratická strana, Joe Biden, nebo já nevím, Deep State, nebo kdo, jdou takovým způsobem, že nejenom, že ho tahají po soudech, ale dokonce se po něm i střílí. Takováto obvinění už se objevila, že by od republikánů, od Trumpova týmu přišly nějaké výroky, které by dávaly za vinu ten atentát právě Joe Bidenovi. Bohužel ano. A vyzdvihnu z toho jeden zásadní, který přišel právě na Twitteru, tedy pardon, na X, od J.D. Vance, což je momentálně senátor za Ohio, jestli se nepletu, a je jedním z těch žhavých kandidátů na to, aby byl viceprezidentem Donalda Trumpa. To se dozvíme v následujících dnech právě na tom nominačním sjezdu. A on napsal na tu sociální síť, že vlastně přímo viní Joea Bidena za to, že ta jeho rétorika vůči Donaldu Trumpovi, že ho označuje za zločince, kriminálníka, že ho trestně stíhá ministerstvo spravedlnosti Bidenovy vlády, takže to přesně všechno vedlo přímo k tomu pokusu o atentát a tím pádem z toho viní Joea Bidena. Takováto retorika se nejspíš bude dál v tomto týdnu objevovat právě na tom nominačním sjezdu a bude vycházet možná ne od Donalda Trumpa, ale rozhodně od lidí jemu blízkých. Joe Biden ještě v noci ze soboty na neděli ten čin odsoudil, vyjádřil se k němu písemně oficiálně Bílý dům, ale Joe Biden i Donald Trump už si i stihli zavolat. Víme, co si řekli. Joe Biden vlastně hnedka dával najevo, že chce především popřát brzké uzdravení Donaldu Trumpovi, odsoudit ten útok, odsoudit politické násilí. Myslím si, že o moc delší ta konverzace jako kdyby dál nebyla. Už jenom proto, že Joe Biden říkal na tiskové konferenci, že vlastně pořád ještě nemá vůbec všechna fakta, která je potřeba k tomu, aby nějak důkladně okomentoval celou situaci. Takže ty základní formulky diplomatické, myslím, tam proběhly, ale nic dalšího už ne. It's sick. It's sick. It's one of the reasons why we have to unite this country.
Máte pravdu, že k tomu pak i vystoupil na tiskové konferenci. Bidenův tým taky okamžitě zastavil kampaň před volbami. Mm-hmm. Ten atentát přišel v době, kdy se hodně mluví o potenciální výměně Bidena jakožto nominanta demokratické strany. Co se teď v té předvolební kampani podle vás změní? To kdybych věděl, ale můžem si zaspekulovat, samozřejmě lze předpokládat, že možná bude chtít demokratická strana Joe Bidena to bude obzvlášť tlačit. Celou tu situaci a to tím, že nebude vyvolávat dál chaos případnou výměnou stávajícího prezidenta, co by kandidáta demokratické strany do Bílého domu. To je jedna z těch variant, že prostě se sešikuje i demokratická strana nakonec za Joe Bidenem a že to bude nejlepší možná dostupná volba v dané chvíli. Zároveň ovšem tím, že bude promíhat ten nominační sjezd a proběhl ten atentát, bude velká pozornost upřena právě na republikánskou stranu, na Donalda Trumpa a kdyby demokraté donutili Joe Bidena, no, přiměli Joe Bidena k tomu, aby odstoupil teďka v tom následujícím týdnu, tak by vlastně přehlušili ten nominační sjezd republikánské strany, získali by ten éter mediální pro sebe a mohli začít propagovat možná silnějšího, energičtějšího, charismatičtějšího kandidáta. To jsou, myslím, ty dvě volby, které momentálně před demokratickou stranou stojí, ale jak by asi řekl můj kolega Matěj Schneider z Voxpotu, je možné, že demokrati si vyberou tu třetí nejhorší cestu a to je, že budou dále okopávat Joea Bidena a nakonec se vůbec nic nestane. A za vás ta nejvíc pravděpodobná varianta? Já se obávám, že to bude ta třetí. Že to bude ta třetí. Tematicky se to může nějakým způsobem propsat do té kampaně, jinými slovy, že teď bude mnohem větší důraz kladen třeba na bezpečnostní témata. Myslím si, že jestli se to nějakým způsobem propíše do kampaně, tak to bude to, jak jsem naznačil, že Donald Trump to využije v té svojí rétorice, ale jinak si myslím, že zůstávají ta relevantní témata, která tam byla doposud. Samozřejmě je to věk Joea Bidena, respektive i Donalda Trumpa, ale to už teď asi není téma. Imigrace zůstává obrovským tématem, ekonomická situace v zemi zůstává důležitým tématem a pro demokraty potom interrupce a nově ten projekt 2025, který je spojován s Donaldem Trumpem, ta různá ultrakonzervativní řešení pro to, jak by měla vypadat Amerika v budoucnosti. Reportér veřejnoprávní stanice NPR z místa zaznamenal, že někteří lidé se v tu chvíli, kdy došlo k té střelbě, okamžitě obrátili proti médiím, že je to jejich vina. Objevily se už i ty výroky útočící přímo na Bidena, o tom jste mluvil. Může se ta situace po tom pokusu o atentát nějakým způsobem vyhrotit i nějakými jako slovními přestřelkami, dalším vzájemným obviňováním, kdo za to může? Určitě. Už jsme se tady bavili o tom, že lidé z okolí Donalda Trumpa už obvinují ty liberální elity, progresivní elity, Joea Bidena, demokraty, z toho, že vlastně jejich retorika vedla přímo k tomu, motivovala toho střelce k tomu, aby podnikl atentát na Donalda Trumpa. Pokud posluchači viděli ty záběry z toho těsně po té střelbě, tak uvidí i muže, který se vlastně v momentě, kdy Donald Trump mizí v autě, tak se obrací ke kameře a se zdviženým prostředníčkem i něco huláká právě do těch kamer, tedy vůči médiím. Takže ano, umím si velmi dobře představit, že média to teď nebudou mít vůbec jednoduché, minimálně ve vztahu tedy k republikánům. Myslím si, že momentálně v lásce nemají ani mnozí demokraté kvůli tomu, jaká velká mediální smršť se v posledních dvou týdnech strhla po té velmi nepovedené debatě Joea Bidena. Tak a poslední otázka, je to už takový evergreen, ale je příležitost se na to znovu zeptat. Americký názor na držení zbraní tahle událost může změnit nebo ne? Ne. Ani názor Donalda Trumpa? Velmi silně o tom pochybuju. Dobrá. Tak jo, tak moc díky za váš čas, že jsme o tom mohli mluvit. Taky děkuju. Tohle už je všechno z Vinohradské 12, z pravodajského podcastu Českého rozhlasu. Dnes s Janem Benešem, amerikanistou z Ostravské univerzity. Probírali jsme zásadní víkendovou událost, pokus o atentát na Donalda Trumpa. Přidám ještě informaci, která se do epizody nevešla. Policie u střelce v autě objevila výbušniny, informoval o tom deník The Wall Street Journal. To auto stálo nedaleko místa Trumpova mítinku. Americká televize CNN doplnila, že výbušniny se našly i u muže doma. Vyšetřování pokračuje. Tuhle epizodu dali dohromady Zuzka Marková, Mirek Tomek a Johan Foss. Textový přepis na webu irozhlas.cz zpracovala Marcela Navrátilová. Každý všední den jeden zpravodajský příběh, to je Vinohradská 12, najdete nás ve vysílání Českého rozhlasu Plus i ve všech podcastových aplikacích. Díky, že nás posloucháte. Naslyšenou zítra.